Já jsem Petr Feršman, tady to jsou asi projekty, které dělám, asi nejzajímavější tady. Založil jsem Abra Flexibí, prodal jsem ho. To máme taky od vás. No, super. Tak, co bych vám doporučil, pokud máte něco společného s vývojem, tak natáčím s kamarádem Kafe Mlejnek TV, to jsou pořady, videopodcasty pro vývojaře. Teď tam je třeba rozhovor s Martinem Strbačkou, to je Plzeňák, který dělá Turist, to je takový ten bezpečný router u cizinistů. A oni vybrali teď 25 milionů korun na Kickstarteru, ne Indiegogo, ale něco takového. Tak, já začnu. Tohle je můj dům. Já jsem chtěl, že se mi jako spořídili jsme si dítě, teď už máme 3. Tak jsem chtěl dům a základní věc bylo, že to bude v přírodě a bude mít velký okna. To tady je vidět, máme velký okna. Třeba tady takhle s tadyhle před barákem chodí srnka, tady je zajíc, tady mají hnízdo. Chodíte čeho? Taky no, to jsem se divil. Ono to je, tam je nad tím, ono to je jako ve stráni, ale nad tím je prostě obrovská louka, ale to je jiná příhoda, mám málo času, musíme dát ta. Víte, co je tohle? Tohle to je taška a na ní dávají 30 let záruku, jo? A tohle, to je inteligentní elektroinstalace, ten základní modul a ten má 3 roky záruku. Na druhou stranu, tohle je průmyslový zařízení, takže to není jako mobil, který za 2 roky můžete vyhodit. To fakt vydrží 10 let nebo 15 let, jo. Jenom taková jako ukázka toho. Já ještě možná chci říct, že já jsem docela fanda do moderních technologií, takže ona ta přednáška sice jako už bych ji nechtěl, ale asi bych ji vlastně znovu chtěl. Tak to jako neberte, že úplně negativně. Co je ale problém u tohohle z toho, že nejdřív ta krabička se rozbije, tak zastará morálně. Tak já vám takhle zkusím ukázat teda ještě něco o tom mém domě. Takže to je jiný pohled z toho domu, z druhé strany, je to takováhle, to bychom říkali Lidl u nás, jo, protože my jsme na vesnici. A my jsme tady ještě měli takový garáž plechovou a to vypadalo jak na ty košíky, takže to bychom říkali Lidl. Tak to je náš dům. Tak. Já začnu nejdřív, než budu se bavit o inteligentní elektroinstalaci, tak řeknu něco o pasivním domě, jak se tam žije a takovýhle věci. V čem je asi jako základní rozdíl u pasivního domu od normálního je, jsou jako okna a orientace toho domu. To znamená, tady na tom obrázku, tam nahoru je jih a tam dolů je sever. Je to přesně jako orientovaný. Základem je na sever co nejméně oken, protože okna, to je díra do baráku, tam tudy jde teplo ven. A na jich mít zase, nechci říct co nejvíc, protože to taky není pravda, ale určitý množství, aby tam šlo dovnitř to teplo. Protože to základ je, že v zimě tam svítí sluníčko a v létě tam sluníčko svítit nesmí, jinak se ten dům přehřeje. Nám třeba doporučovali, že ty okna máme mít menší, protože se tam bude v létě hřát moc, tak musíme mít víc ty žaluzie. Tak já ještě vrátím tady. Takže na západ je to ještě specificky v tom, že vlastně, já nevím, jestli víte, jak je slunce, tak v zimě je hodně nízko, takže svítí dost dovnitř. V létě je vysoko, takže svítí dovnitř míň, proto tam dávají takový ty různé desky nad barák, který stíní. My jsme taky nad tím přemýšleli, ale říkali jsme si, že by nám to jako kazilo ten design, takže jsme tady zvolili tyhle ty elektrické žaluzie, které se tak stáhnou a těma děláme to stínění v létě. Je potřeba pozor dávat na západ, kde vlastně jak to slunce zapadá, tak na večer má ještě docela sílu a praží dovnitř. Proto je potřeba třeba tady ty žaluzie ani nemusíte třeba zatahovat, ale na ten západ je potřeba mít elektrický, aby se vždycky stáhly. Já jsem slyšel o nějaké rodině, které mají vyloženě pasivní dům bez otvírací oken, to bych nedoporučil, okna jsou skvělý, otvírací, a oni se stalo, že vydali na týden a ten dům nechali jako úplně odkrytej. No a když se vrátili, bylo léto, tak tam měli příjemných asi 42 stupňů, jo. A co je ještě na pasivních domech specifický je, oni mají obrovskou akumulační schopnost. A protože neměli ty otvírací okna, tak to asi týden větrali garáži, to znamená měli celou noc otevřenou garáž, větrali a potom týdnu už tam měli příjemných asi 30, nevím, něco takového. To je třeba zvláštní u toho našeho domu, já ještě tady možná ukážu tohle z toho. Takže základem jsou betonové cihly, tohle to je vápeno-pískový cihly, to je fakt beton, oni jsou dutý, aby nebyly tak těžký a někde jsou 20 cm, někde jsou 30 cm, je to tenčí, než co používáte třeba ty jiný cihly. A na tom je polystyrén. My máme 30 cm. Tady nahoře je sklon baráku
A tam nahoře toho polystyrenu je asi 70 cm, jo, tak, takhle. A z toho polystyrenu je udělaný sklon, to znamená, on je jako správně nařezaný, takže je z něj udělaný sklon, aby ta voda šla dolů. Kamarád to okomentoval, že bydlíme v polystyrenu. A tady tahle to tady je proto, aby když stojíte na hraně toho střechu, toho baráku, tak byste stáli třeba na 5 metrech polystyrenu, že on by se mohl upadnout. Tak tohle to slouží jenom k tomu, abyste nestáli na tom polystyrenu, ale na tomhletom dřevěným. To je prostě takhle prkna na stojáka v podstatě. Co je ještě zajímavý tady tohle, to je předsazená montáž oken. Protože ty okna nemůžete dávat do cihly, protože by vám tam vzniknul teplný most, protože ty okna a cihla a okolo nich, ty okna mají docela dobrou izolační schopnost na rozdíl od té cihly, ale ono by tam protékalo teplo. Takže se to dává do toho polystyrénu. Takže se dělá předsazená montáž, že se to takhle jako nandá na takovýhle desky, takový jako plechový ty, tam se to přimontuje a jak se tam nandá ten polystyrén, tak on to jako zakryje, takže to je normálně potom uvnitř. Jenom je to tady jako vidět. Co je důležitý, čím se liší pasivní dům, teda kromě toho stylu a těch, je, že všude, nebo liší, všude musí být jako to zalepený, jo? To znamená, aby to bylo neprůzdušný, aby se tam nedokázalo projít vzduch. Jo, protože když potom tam stačí malá dírka a on když jako projde ten vzduch, tak můžete vyfoukat docela dost tepla. Takže základem je to dobře zalepit, což je u každého baráku, jenom u toho pasivního se na to musí dávat pozor, aby vám to jako aby vám to udělali a neskazili to moc. Ještě k té průzdušnosti, tam jsou vlastně na tom baráku dvě vrstvy, které ji zajišťují. První vrstva je vnější pomítka, to znamená, jak ten barák prostě zaděláte, tak tím se zacpou všechny ty díry a tam vzduch se nedostane. A pak vnitřní omítka. Takže třeba když máte zásuvky, které jsou jako porušují tu pomítku, tak je potřeba buď nějaký speciální, anebo tam prostě naházet hromadu sádry a do toho to jako narvat tu zdířku, aby tam tady ten vzduch nešel. Jo? Případně třeba, když máte potom při zdívku, protože ty cihly jsou docela tenký, a když my jsme do toho chtěli dát vodu v koupelně, tak bychom tam porušili moc statiku, když je to takhle jako podílce, tak je předtím při zdívka, je potřeba to tam jako zatím zadělat. Takže to je tohle z toho, ten dům. Tak. Když budete mít otázky, ptejte se. Máme trojskla, jasný. V každé místnosti máme jedno otvírací okno. Takže třeba tohle okno stojí 10 000. Jo? Tohle to okno takhle velký. Což není moc. Jakmile by bylo otvírací, což je třeba případ tohodle, tak stojí 20. Jo? Má stejně velký okno, stojí najednou dvakrát tolik. Takže třeba my máme udělaný do každé místnosti otvírací, takže to je. Tady to je dveře, tohle otvírací, tady. Otvírací jsou dražší a není jejich schopnost izolace tak dobrá. Takže my to máme prostě udělaný tak, že do každé místnosti, ale co nejmín. No, protože ono, my jsme třeba zkoušeli, jako, nebo si člověk řekne, my tam máme vzduchotechniku, což je další věc, o které budu mluvit, ale on prostě ten vzduch, když si otevřete okno a napršelo, tak je prostě příjemnější. Jo? I když je to jako těch pár metrů té roury, prostě udělá to, že to není úplně tak, taková ta vůně po tom dešti. Takže takhle to vypadá, půjdeme dál. Vzduchotechnika. My jsme na vesnici, kde není žádný plyn, takže jsme měli možnost uhlí, dříví nebo elektřinu, nebo ještě tepelný čerpadlo. Takže my jsme zvolili, že budeme mít vzduchotechniku, což je jako a topit elektřinou, což je úplně super věc, to můžu doporučit. My jsme měli byt předtím, který jsme měli rekonstruovaný, takže jsme tam měli dvojskla, krásně zadělaný a neuvěřitelně se to mlžilo. To prostě je všude vlhko, jo. A ta vzduchotechnika udělá, že není nikde vlhko, jo. Ona, ta vzduchotechnika funguje tak, že v podstatě máte takhle v zemi, to tady bude další, tady, to není to nikde. Že v té zemi je výustka, ze které jde vzduch, a pak někde je nasávání, kde zase ten vzduch foukáte ven. K tomu je tady rekuperační jednotka, že ten vzduch, co jde ven, ohřívá ten vzduch, co jde dovnitř. Jo? Takže je to docela, jako tam ta ztráta není taková, když topíte, teda když větráte. Já nevím, jestli si se kouknete na normy, tak ta norma říká, že asi každou hodinu musíte 15 minut intenzivně větrat. To je norma na to, abyste měli dobrý vzduch doma. Nikdo to nedělá, takže máme všichni doma strašně vlhko a ta vzduch technika to vyřeší. Takže my doma nemáme vlhko, máme jako dobrou tu vlhkost a je to fakt příjemný. Takový dobrý přece na to na průdušky, to se taky blbo sucho. Takhle je rozdíl 60% a 90%.
relativní. Jo? My to třeba měříme doma a máme 55-60, doporučený od 40 do 60. To znamená, není to sucho. Oni třeba, my teda to neděláme, dělají se takový, že umí předat tu vlhkost vzduchu, která jde ven, na ten vzduch, co jde dovnitř, jo? Ale my to neřešíme a tu vlhkost nemáme problém. Bál jsem se toho, že když ten dům vyschne, že bude mít větší vlhkost, je to úplně jako v normě. Jo? Já jsem astmatik, takže to jako jsem na to citlivý a úplně bez problémů. Tady je vidět několik filtrů, tady je filtr, druhý filtr, ten se musí jednou za čas měnit, třeba za 3 měsíce. Tady je v podstatě kus látky, který se tam jenom jako nandá, takový ty, jako co se dává do vysavače, nemyslím pitlíky, takový ty filtry. Tak, tohle z toho je radiátor, je to takhle velký, jo. My ten dům, výpočtová teplota toho domu jsou asi 3 kW v zimě. Reálně to znamená, že když jsme se nastěhovali, když jsme se tam nastěhovali, byli jsme několik měsíců, tak nám odešla jednak to topení. A my jsme si toho všimli po 2 dnech, protože bylo minus 15 a vlastně každý 24 hodin znamená pokles teploty o 1 stupeň, když jsme netopili. Jo, to si nevšimnete, že to klesne, to tak za ty 2 dny. Když jsme to vyměnili a to je jakoby výhoda toho domu. To znamená 2-3 kW, což je fakt docela málo. A tenhle ten radiátor, to vlastně vytápí celý ten dům. Má to samozřejmě i tu nevýhodu, zvlášť pro ženy. Ty mají rádi takový to sálavý teplo, že si prostě takhle sahnou. A to tam prostě nikde není. Všude je stejná teplota. A jako jsou tam ty výústí, kde když jako si šáhnete, tak tam trochu teplo je, ale to je třeba o 2 stupně teplejší vzduch, takže jako to není takový, že byste si ohřáli. Což třeba žena by jako ráda si někam jako strčila nohy v topení. My jsme třeba přemýšleli o krbu, akorát, že oni ty krby mají třeba výkon 8-9 kW, jo? Tak si představte, minus 15, zatopíte, ty malý krby mají 8-9 kW, jo? Půl hodiny si říkáte, je, to je teplo, a pak jdete větrat, protože už tam nesnesitelný teplo. Takže to je, takže zatím nemáme. Topíme tím letím a je to docela dobrý. Tak, tohle je ta rekuperační jednotka, ono to vypadá, mě to připomíná nejvíc jako plíce, to je takový kus jako plastový vrstvy, kde jsou jako takhle ten vzduch se jako kříží a vyměňuje si ten vzduch. Oni říkají, že to má ne účinnost, ale že se předá 92% teploty, když prostě jdete ven a je minus 15, tak prostě je cítit, že ten vzduch je teplej, ale není tak teplej, jako když větráte normálně, jo. Co je třeba dobrý je, že v létě je prostě teplo. Jo, a v zimě, a je dobrý, že ten dům, on umí udělat předchlazení. To znamená, máte uvnitř větší teplotu, než je venku, chcete to snížit, tak on umí předchladit, takže vlastně dovnitř pouští studený vzduch zvenku a tím pádem přes ten den je tam potom snesitelně jako delší dobu. Samozřejmě, když nebudete zatahovat z haluzie, tak tam potom máte hned vedro, protože to sluníčko má strašnou sílu. Jo? Takže ty žaluzie jsou docela důležitý. Tak, co bylo docela vtipný, je, že my jak máme tu vzduchotechniku, tak ona jako jak větrá, tak vždycky v noci to prostě bylo takový jakože... Takový jako divný zvuk, protože on prostě větrá a dotahoval tam ten ventil. Takže jsme koupili tady tohle ten asi za 2000, to je tlumič, je to takhle velký a vypadá to úplně stejně jako byly na Simpsonu, takový ty tlumiče, že tam je ta látka, ty děrovaný, tak to je úplně stejný, jako jo, tohle to prostě a do té doby absolutně ticho. My jsme si jako ještě koupili ten větší, že jako to stejně bude slyšet a vůbec nic není slyšet. Takže tohle to je jako tlumič a ono to jako tomu vzduchu vůbec nebrání, takže on prochází docela dobře. Tak, to topení už jsem říkal, tohle je integrovaný zásobník teplé vody, to má asi 80 litrů, tady máme 2 patrony, které to ohřívají, ty mají 4 kW. A odtamtad jde radiátor do tohoto radiátoru, který je takhle velký, a tím se topí celý barák. Jo. Má to nevýhodu, že když chcete zvednout teplotu, tak to trvá 24 hodin o 1 stupeň. To stejné jako to chlazení. A protože on tam je prostě takovýhle beton, betonový podlahy, betonový stropy, tam ho je hrozně a tímhletím to vyusťuje ven. Takže obrovskou tepelnou kapacitu jsem říkal, to jsem taky říkal, zavírat, to stínění jsem taky říkal, že nám to zkazilo. Uvažovali jsme o tepelném čerpadlu, ještě ho nemáme. Ono to malé tepelné čerpadlo by stálo asi 100 až 150 tisíc, čekáme, až se zlevní. Teďko tam mám udělaný oddělený elektroměr, kdy se snažím měřit, jakou vlastně máme spotřebu na to topení, jestli se by nám to vyplatilo. Zatím to vypadá, že by se to vracelo jako 10 let, tak zatím to odkládáme. 6 let životu zkompresor. Prosím? On mě vydrží trochu díl, ale jako je to tak nějak. No. My používáme asi na 3 barácích vzduchotechniku Nylanu a tam to tam je výhoda v tom, že je to integrované. Je v tom jednak malý boiler, je v tom vzduchotechnika na větrání, aktivní i pasivní rekuperace. Tak to umí, z toho vzduchu to jednak vytápí, i to umí chladit.
a je to docela nastavitelné, takže si tak jakoby můžu pracovat s tou teplotou úplně jak chci. Už máme smůlu, že už jsme to koupili. Tam ještě se nám stalo to, že jak to Asi jak ten tvůj zásobník. Jo, no, ono to, ale ono, tak, ono to je tady ten zásobník a pak ještě ta jednotka. Ještě co jsem chtěl říct, jedna věc je, nám jak se rozbilo to topení, tak se vlastně jako ty dva dny nevětralo, nebo tři dny, jo. A potom, když se to jako spravili jsme to, tak byl jako ten vzduch čistý najednou, jak přišel, to bylo jako příjemný. Tak. Takže to prostě bylo, protože my jsme samozřejmě řešili jako co všechno, takže jsme říkali, čím budeme topit, proto jsme se i rozhodli pro ten, ten pasivní dům, že on ten pasivní dům není o tolik dražší, když ta firma, co to dělá, to umí, tak nevychází o moc dráž, jsou tam některé ty postupy trochu jiný, většina těch domů se tomu bude blížit. To bylo okna velký, ta izolace, vzduchotechnika, to jsou všechno věci úplně super. Jo. Zvolili jsme teda i tu elektroinstalaci inteligentní, nicméně tam úplně, a tomu se ještě vrátíme, jako já mám technické věci docela rád. Takže základem toho vlastně, jak funguje ta elektroinstalace je, že máme velký rack, jo, kde, a to tady asi ukážu, tohle je elektroinstalace, to je prostě 2 metry vysoký, metr široký, a tady jsou ty jednotky, které to řídí, tam takhle bliká, flash, double flash. Ono to, já to řeknu, ono to je těžký určit, protože to, a tady len z tohle, tomuhle já říkám, to jsem nedělal já, takhle všechno jsem tam dělal já, od vrtání zásuvek, po všechno prostě jsem dělal od programování, ale tohle dělal brácha, krásný, že jo. A tady to dál, to jsem dělal já, je to poznat. Takže v podstatě funguje to tak, že všechny kabely od všech světel vedou do téhle rozvodné skříně. Proto tady těhleto množství těch kabelů, to je takovýhle svazek a to je jenom hořejšek, ještě tam je spodek. Jo? Tam vedou všechny ty kabely, takže vy vlastně tady, když sepnete nějaký ten kabel, tak se rozsvítí někde něco v baráku. To samé máme do zásuvek. My do těch zásuvek jsme vždycky vedli 5-žílový kabel, aby jsme, třeba to je trojzásuvka, aby jsme každý tu mohli ovládat samostatně. Tady jsme to zavedli všechno sem dolů. Pak jsme řešili vypínače, oni se dělají takový ty speciální programovatelný, nám to přišlo drahý, takže tam máme úplně normální vypínače za pár set korun. Úplně normální, ono potom, když stavíte dům, tak zjistíte, že všechno stojí pár set korun. A tam v odsadě je vlastně ethernetový kabel, který vede do téhle jednotky a tam, když prostě stihnete vypínač, tak on ten přijme, tady ten hlavní přijme signál, že se to stisklo a provede nějakou tu akci a rozsvítí. Samozřejmě je to normální jako programovatelný logický automat, jestli jste to měli třeba ve škole, tak to můžete. Tak se to prostě jako programuje a tím se dá všechno řídit. Nahradí to úplně všechno, co máte různé termostaty a podobné věci, takže naopak se třeba tím dá i trochu ušetřit. Podle množství kabelů je jasný, že se musí dokumentovat, takže to je základní krok číslo 1. Dokumentace, tady je detail na to. Tenhle ten modul jeden, tenhle to stojí třeba 8 000, tenhle ten stojí třeba 3-4 000. Ono to, vemte to tak, že jedno sepnutý světlo vychází na 500 korun. To znamená, to, že se sepne, stojí 500 korun. To, že zjistíte, že se seplo, stojí taky 500 korun. Když máte třeba chodbu, kde máte 8 vypínačů, tak jsou všechny jako jenom jednou, že, zavedeny. Ono to jako stojí, ale zase to má spoustu výhod, jak už jsem říkal třeba s tím mobilem a podobné věci. Tak, takže takhle to vypadá, těch systémů je spoustu, většina jich je na tomhle principu, ono to tady ještě není zakytovan, pak to jako vypadá hezky, když to takhle zadělaný a bliká to, takže mám prosklanou tu skříň. Když máš dokumentaci, kolik kilometrů kabelů se napahalo? Hodně. Takže ta cena, je tam o dost víc kabelů, a na druhou stranu kabely jsou levný, tak jako 2x, 3x tolik jich je, než normálně, ale dá se třeba od těch vypínačů Ethernet, který potom taky není tak drahý. Tohle třeba, nevím, to stalo 40 tisíc, 50, já nevím, něco takového, a práce, ta je to nejdražší, jo. Takže jako podle mě celá ta, u normálního baráku elektroinstalace třeba stojí 40-50 tisíc, tady by stála třeba 150-200, kdybych si to dělala firma. Vzhledem tomu, že jsem si to dělal všechno já, tak to vyšlo 70, 80 a nepočítám čas, to bych pak brečel. Tak, takže to je takhle. Tady mám takhle, takže tohle je pohled zvenku, dozevnitř, ven, normálně žaluzie. Tady je slunce, je teda ze západu, to je tady vidět podle tohohle, takže to už je někdy k odpoledne. Tady všude zelená, semky tam teď neběhají.
Tak, co já mám takovou odbočku. Mně se stalo, že jsem jednou přišel domů a neměli jsme klíče. Tak jsem si řekl, dobrý, má je brácha, tak jsem zavolal bráchovi a on říká, hele, já jsem je dával tvojí ženě před 2 dny. Tak jsem říkal, no to je pěkný. Tak teď jsem si říkal, tak žádný problém, vytáhnu mobil, máme doma Wi-Fi, vytáhnu mobil a že si otevřu vrata do garáže. Ty se jako, že všechny dveře máme normálně, zámek, klíč není, otevřu si vrata do garáže, tak to chci. A ono to přestalo reagovat. Prostě prostě zaseklo ten webový server. Jako ono to funguje, jenom ten webový server se zasek. Tak si říkám, žádný problém, vypnu, restartnu dům. Tak jsem šel na ven, vyhodil jsem jistič. Nahodil jsem jistič. A nic. Protože jsem měl u toho dynamickou IP adresu a ono to nastartovalo dřív než ten router. Takže jsem teď jako řešil, takže jsem odvez děti k rodičům a teď jsem stál s tím barákem, zkoušel jsem to různě hackovat, jako tu adresu, teď tam prostě to, protože na ten router jsem se dostal, že, ale nemohl jsem to otevřít, jo. Takže jsem řešil jako co s tím, tak už jsem jako vzal cihlu a obcházím barák, že jako rozbiju okno, protože není žádná cesta, jak se tam dostat. A už jsem si jako říkal, no a my tam máme takovou jako, no to není vidět, ale já nevím, znáte vilu Tugendhat, kde jsme inspirovali a my tam budeme mít takovou rampu, kterou se chodí dovnitř. Rampa není, protože nejsou peníze, jednou bude. Takže máme prostě ve vzduchu dveře. A já už jsem s tou cihlou prostě přišel a o tu kliku jsem se opřel, dveře se otevřely, nemusel jsem nic rozbíjet. Takže po naučení, výměna SD karty, která způsobila to zaseknutí, bod číslo 2, klíče u mnoha příbuzných a bod číslo 3, statická IP adresa. Takže to je takhle, no. No a to teď se mi stalo, to vám musím povědět. Já jsem ztratil zdrojáky. Normálně, teď jsem jako zjistil, před rokem jsem dával kamarádovi formátovat harddisk na nějaký video, potřeboval to nahrát a tam byly ty zdrojáky, takže já nemůžu dělat změny. Je to budu se naprogramovat znova. A tentokrát to už udělám líp. Tak, takže co to má jako za výhody teda tohle z toho? Základem je možnost změny. Ono jako, když nad tím hodně přemýšlíte, tak ten dům jako vymyslíte dobře. Ale furt se vám pak stane, že tam jako něco není úplně ideální. Mně se to stalo taky, nemám detektor pohybu v koupelně. Ale tohle to vám umožní, že si můžete udělat změnu. Takže třeba my máme krátký stisknutí, dlouhý stisknutí. Můžete prostě udělat, že uděláte krátký, rozsvítí se, uděláte dlouhý a stane se něco jiného. Takže my třeba máme udělaný, že dlouhým stisknutím u vypínače u dveří se stahují nebo jako stahují žaluzie. No, takže když chcete stáhnout, tak vezete do místnosti, zmačknete, oni se stáhnou. Jo? To je docela dobrý. Umožňuje to ovládat věci, které ovladatelné dřív nebyly. Typicky zapnete televizi nějakým jako ovladačem nebo ničím a ono vám to zapne zesilovat, všechny další jako věci, co je potřeba, případně zatáhne žaluzie, zhasne světlo nebo něco takového. Můžete udělat nějaké scény, což je docela jako příjemný, že když se to dá takhle automatizovat. Další věc je samozřejmě automatizace. Co třeba my musíme dělat je, že když je prostě ve 3 hodiny, my zatahujeme žaluzie ze západu, protože jinak by se ten dům přehrál. V létě zatahujeme žaluzie do této jako polohy, tak z západu musíme takhle, ale dáváme normálně i v létě takhle do té pozice, aby nám tam co to nepřehřejvalo, což je docela super. Když rozsvítím koupelně, může se mi tam rozsvítit, může se mi tam pustit to, ten okruh, co jsem už o tom mluvil, takovýhle věci. Ta koordinace více zařízení, tak už jsem říkal, nechci řád, typicky, když otevřete okno, je nesmysl topit, že jo. Nebo naopak, kdy prostě v létě je dobrý zatáhnout žaluzie, ale jenom tehdy, když není potřeba topit uvnitř, třeba teďkonc na jaře, že už netopíme, asi každý netopí, tak je dobrý ještě tam to světlo to pouštět, takže my jako máme vytažené žaluzie, ale pak přijde období, kdy už by to přehřívalo ten dům, tak už je dobrý zase zatahovat, jo. A co ještě velká výhoda, je to nahrazení těch různých samostatných regulátorů. My nemáme regulátor, máme topení v podlaze v koupelně, aby tam bylo hezké teplo na nohy a tam nemáme žádný vlastní regulátor, tam prostě je teploměr, jako, který to dává do té jednotky a potom tať to jde a ta řídí tu teplotu. Jo? Takže to jako nestálo skoro nic navíc, není tam žádný ovladač, ovládám to jako pohodlně jako z tabletu, že to naprogramuju, kdy co chci, jak to má být teplota a takovéhle věci. Tak. Takže, jak už jsem říkal, tohle je ten modul, je to přibližně 2x až 4x dražší, ten spínač stojí 500 korun, jedno to relé, když sepne, tak má spotřebu 0,5 W, jsem měřil, mě to zajímalo, to znamená, když vy rozsvítíte, tak jenom na to, že to je rozsvícený, to žere 0,5 W, ale to je tak normální. Jo, když vypadne elektřina, to samozřejmě nefunguje, že jo. Jedná se o systémovou integraci,
To znamená, že máte různé moduly, které se musí jako spojit, a nebo pokud se to někdy dělá, jak je to docela složitý, docela jako drahý, ale tady to jako docela jde. Rychle se to vyvíjí a morálně to zastarává. Prostě dneska IoT, to prostě kdo to nemá ve svém produktu, tak je prostě jako out. A tohle to jde tak rychle dopředu. Jo? Teď třeba Nest. Google má firmu Nest, která někoho koupila a tam lidi měli nějak, myslím, termostat nebo něco, který byl super. A on potřeboval cloud a teď ho vypli ten cloud. Takže mají doma 2 roky starý zařízení, který skvěle funguje. Akorát, že je to cihla už, takže nefunguje. Takže pak je samozřejmě otázka, co bude za 20 let, jo, prostě tahle ta krabička, musí to brát od toho výrobce, protože prostě to je naprogramovaný na tohle tu konkrétní věc. Samozřejmě tím, že to všechno máte zavedeno do té rozvodní skříně, tak ji můžete vyměnit za 50-60 tisíc, jo, ale to furt je docela nepříjemný. Takže třeba moje doporučení je, používejte standardy. Tohle to není standard úplně, je to jako to, ale třeba existuje KNX, což je standard, který vychází třeba i dvakrát tak dráž, než když to nemáte. Jo. Prostě je to standard, tak je to dražší. Ale třeba mi někdo říkal, že když se jako vezme v reálu, že už to není tak dvakrát, že už to jako není skoro vůbec dražší, jo. Ale to prostě musíte vybrat ten modul. Tak, jako je někdy, ale tohle je fakt centrální systém, jo. Někdy je lepší mít jako oddělen ty jednotlivé moduly, protože prostě to pak není tak složitý. Takže máte prostě časovací relé na žaluzie, který to prostě stahuje, jo. Je to jako jednodušší, můžete to pak vyměnit ten jednotlivý modul, jo. A jediné, co mě napadá, je, co se stane, až jako děti mi vyrostou a začnou si s tím hrát, jo. Můžu se zakázat. A taky, až já pojedu na dovolenou, něco se tam rozbije a žena tam jako, protože nikdo nepoužije, jako nikdo tam nemá zdrojáky, nikdo neví, jak to tam je naprogramovaný a takovýhle jako věci, takže jsem na to zvědavý, rozbíjí se to nesmí, no. A taky bylo vtipný, když nám dělali revizi elektřiny, tak jako přišel ten elektrikář, tak říká, no tohle vidím poprvé, ale jako on změřil všechny zásuvky poctivě, protože já jsem říkal, jako dělal jsem to já, takže tam bude něco blbě. On to všechno poctivě změřil, to, co jsem dělal blbě, opravil, a takže ta silová část je jako v pohodě, jo, ale tej softwarovej nic jako neto. Na druhou stranu, jako s tím softwarem nikoho nezabijete, že jo. Jedině, že byste to mlátili žaluziem, ale to jistě. Tak, samozřejmě jako má to jako nevýhodu. Já si myslím, že to, co jsem zvolil, tu technologii, kterou zvolíte dneska, tak třeba za 20-30 let, tak to bude jako, jo, vy máte ještě hliníkový kabely, jo. Tak jo, vy máte ještě tyhle ty divný systémy, jako je, tak. Jo, to je to, takže. Takže základní otázka, jako, zlepšilo mi to život? A vypínači musím stejně, je to rychlejší k tomu vypínači, než jako ležet. Teda takhle, mám někdy stavy, to je takový to, čumíte večer na televizi, už se nemůžete zvednout, protože prostě, jak byste měli spát, a teď jako ležíte a říkáte si, ale nestanu, tak radši ten mobil člověk vezme, ale to už je spíš taková jako to. Má to pár jako super detailů, který jsou fakt dobrý, ale jako za 100 000 je to dobrá hračka, no. Tak, takže jako moje odpověď dneska je, že to za to jako nestojí. Ale, co je důležité dodat, jednou to budeme mít všichni. A to teďkon se pokusím vám říct. On se svět mění. Dneska typicky souvisí to se změnou energetiky. Jo? Teďkon, já nevím, jestli to zaznamenali, co se tady jako zrušilo, je ta, že se bude platit zajistič. Jo? Takže v tu chvíli, kdyby se platilo zajistič, tak je dobrý, aby ten barák ve stejnou chvíli nebral moc velký výkon. To znamená, typicky zapnete konvici, má se vypnout ohřev teplý vody, protože byste žrali moc výkonu. Jo? To jsou takovéhle věci. Nebo typicky ve chvíli, kdy měníte. No, to vrátím se dál. Ono dneska totiž je problém to, že se čím dál tím častěji používají obnovitelné zdroje. A tam je typicky sluníčko, jo? A takhle vypadá spotřeba domácností. Takhle vypadá výroba elektřiny od sluníčka. Jo. Oni tomu říkají kachna, protože se tady dokonce děje, že je možný, že budou potom základní problém elektřiny je, že se nedá skladovat. To znamená, všechno, co vyrobíte, musíte spotřebovat. Takže ve chvíli, kdy sluníčko bude svítit, tak je možný, že vám energetická firma bude platit za to, že spotřebováváte elektřinu. Protože oni skutečně s tím mají problém, jo? Mají moc, takže oni pálí, pouští do země a takovýhle věci, protože nejsou schopni udělat tu rychlou tu reakci. Pouštět do vody třeba. Jako ohřívat vodu? Ohřívat vodu, no.
dělá teď už? No třeba. Jak já to třeba doba dělám, ale stát to ještě jako, nebo jako energetická to nedělá. To samý vítr, když prostě začne foukat vítr a svítí sluníčko, tak prostě se může už nic bláznit. Jako jo. A současně samozřejmě ty elektrárny nejsou schopní tak rychle reagovat. Jo. Já vím, třeba jsem slyšel případ, kdy energetici zjistili, že přesně, já nevím, teď v plásnu, 19.05 je takováhle špička elektřiny spotřeby, která jim prostě dělala jako problém, protože oni předtím, protože to předpovídali, museli rozjet ty elektrárny, aby tu špičku dokázali pokrýt, jo? Takže to prostě ta tepelná elektrárna se rozjela, takže to stálo miliony, aby ta špička, a oni zjišťovali, co je. A bylo to proto, že byl v televizi pořád Vaříme čaj, na který se, v Anglii to bylo, na který se dívalo miliony lidí. A ty miliony lidí prostě, oni řekli, a teď jdeme vařit čaj. A ty miliony lidí zapli rychle varnou konvici. Jo, takže prostě v tu chvíli, oni museli, dáte prostě si představte, jak vidíte lidi, tak si zapnou tu konvici. A tam v té fabrice filtrujou uhlí už hodinu, aby na to dokázali roztopit ty kotle. Jako. Tak, takže co se stane je, že vlastně elektřina je v různou dobu různě drahá. Proto jak se říká, my spoustu elektřiny vyvážíme, takže my třeba ráno vyvážíme elektřinu a pak ji nakupujeme, že jo, protože zrovna nemáme. Takže se děje, že elektřina je různě drahá v různou dobu. Takže v budoucnu by bylo dobrý, abyste dokázali tu spotřebu jako posunout jinam. Takže až budete mít tu Teslu, co tady stojí venku, tak by bylo dobré, aby se nabíjela, když svítí sluníčko, nebo naopak, když teče voda v elektrárně, jako vodní, nebo třeba to topení, aby se to dalo odkládat. No, protože ono samozřejmě ty spotřebu doma vy nemůžete úplně tak jako plynule regulovat. Oni to zkoušeli a tím se dá úplně jako asi 4% nebo něco takového. Že byste třeba počkali 2 hodiny s praním na noční proud. Děláte to někdo? Jsou lidi, kteří čekají. Solární routery se dělá klasicky, když solární elektrárna jede, tak se pustí všechno tuto jakoby. No, to se třeba, my máme v těch Čechách ten noční denní prout, ale no, to je plán třeba dopředu jako na měsíc vám řekl, to mě docela překvapí. Čerpano, když už není něco, tak se pustí plno čerpano. No, to, jako těch věcí je spoustu, jenomže na druhou stranu ne všichni mají věci na to připraven, ta energetika na to není připravena. Ve chvíli, kdy budete schopný vy reagovat na to třeba jako pružněji, tak to bude znamenat, že můžete na elektřině ušetřit docela dost, jo. Ale ona teď se zlevnila elektřina, to už není takový problém. A ona zase půjde nahoru. Jo, takže to je to. Ale ve chvíli, kdy to potřebujete na to reagovat, tak potřebujete systém, který to dokáže. Typicky je teplo, nebo je zima, teď by bylo dobrý natopit, protože za chvilku bude obvykle drahá elektřina. Tak teď zvednete teplotu o 2 stupně, nebo o 0,2 stupně, což je docela spotřeba, teď je to levný a pak nemusíte topit určitou dobu. Takových věcí je spoustu. Ale proto potřebujete být schopni regulovat a rozumět tomu domu, co se děje. Tohle je, ono to není moc vidět, to je Tesla Powerwall. To je taková veliká baterka, která se dává do těch aut, tak oni to dělají i pro domácnost. Jedna ta baterka má kapacitu 10 kWh, stojí asi 100 000 a má 92% efektivnost a myslím, že garantuje životnost 10 let, takže nejsem úplně jistý. Takže tohle by bylo docela jako dobrý, kdybyste měli doma a když je levná elektřina, jak byste to nabíjeli a když je drahá, tak byste to jako spotřebovávali. Až to bude, ono to jako půjde. Ale co je důležitý, tohle, to je přečerpávací elektrárna dlouhé stráně. To prostě přišli, uřízli kus kopce a vydlabali. A dělají to, že když je elektřina levná, tak čerpají nahoru vodu a když je drahá, tak ji zase pouštějí dolů. Jo? A tahle sta má kapacitu 650 megawatt po dobu 6 hodin a stála 45 miliard. Jo? Bohužel už asi není šance, že by někdo povolil vydlabat další kopec, takže asi se nepovede. Jo? Ale to zná. 650 megawatt, 45 miliard. A teď se koukneme na tu, nech zpátky na tuhle tu Teslu, což je stejná kapacita jako, teď nevím, jestli 6,5 tisíce, než jako 450 tisíc powerwallů, který by shodou okolností stály 45 miliard. Samozřejmě, talentská životnost této elektrárny je větší, ale ty, má stojí to stejně. Takže dneska se může ČES nebo energeticky rozhodnout, že by nadali 450 tisíc domácnostem tu baterku a tím by vlastně nahradili tohle. Teď to ještě nedává takový význam, protože to je na stejně, ta baterka vydrží 10 let, tohle to vydrží déle, samozřejmě tam musí něco do toho dávat, ale ve chvíli, kdy ty baterie budou třeba mít poloviční cenu, tak už to začne dávat ekonomický smysl. Jo? A ve chvíli, kdy máte tu baterku, tak bylo dobré taky to umět plánovat podle toho.
Tak, co je třeba docela častý, tak jsou ostrovní systémy. Prostě nakoupíte si z dotací solární panely, dobíjíte tu baterku a vůbec nemusíte být připojený na, na energetiku. Nebo naopak, když jste někde jako na v lese, kde nemáte elektřinu, tak tam už je tohle to dobrý, aby prostě ten systém to řídil. Jo, třeba auta to mají, jo, nevím, jestli jste někdy nechali rozsvíceno, tak oni umí zhasnout. Případně umí, když jste nechali třeba nabíječku v, já nevím, ledničku jsem nechal jednou, ledničku jsem nechal v té zavřeném autě na sluníčku zapojenou a ona vybíjela, že jo. No a to auto umí, že když mu klesne ta baterka, tak on prostě odpojuje ty systémy, jakže na rádio. A mně se třeba stalo, že jsem mi rozbil alternátor, když jsem jel a postupně mi jako vyplo rádio, pak posilovat řízení, ale auto jelo furt dál, jako. Takže to jsou jako věci, které je potřeba takovýmhle způsobem řídit. Docela dobrý je potom třeba monitoring spotřeby, to znamená, abyste vy ušetřili za energii, jo. Jo, to tam budu za chvilku. A tam je to jako potřeba vědět jako v reálném čase, co tam žere, co je zapnutý, vědět. Ono to třeba firma Energomonitor dělá vlastně systém, který vám tohle umožňuje měřit a tady přepnu dál. A třeba identifikovat trvalou spotřebu. Já nevím, jestli víte, co to je trvalá spotřeba? To je to, že vy zapojíte do zásuvky něco a každý to zařízení, které je v zásuvce, něco málo žere. Dneska už to naštěstí je v pohodě, protože v roce 2006 Evropská unie nařídila jako spotřebu ve standby režimu, tom vypnutým, že musí být relativně malá, ale předtím byla docela velká. Takže třeba se vám může stát, že máte zapojený 30 let starý rádio, který nepouštíte z jakého dlouhej, a to, že je v zásuvce, vás stojí 700 ročně, jako, protože ono žere 35 W. třeba. Tak kdyby stál, když byl 35 W, tak je to 1400, koukám. No, takže to, dneska už ty televize jsou na tom líp. Jo, a talenta, a každý ten dům má takovouhle minimální spotřebu. To znamená, máte zapojenou televizi, máte zapojený světla a on prostě vám žere 20 W, aniž byste cokoliv udělali. Zapnete vypínač a samozřejmě to zroste. A teď se vám může stát, že vám ta trvalá spotřeba zroste, protože jste zapojili nějaký počítač a tím pádem najednou vás to něco stojí. Takže třeba ten energomonitor vám tohle dokáže 5 minut, tak já jdu dál. Tak, a ještě tady jako další problém, inteligence a samoučení. Bylo by dobrý, kdyby ten dům se dokázal jako učit, aby dokázal některé věci typicky. Dneska je dobrá předpověď, počasí bude svítit sluníčko, já nechám teplotu v domě klesnout o půl stupně, nebudu topit, protože to odpoledne se to jako vydožene. Jo? A spoustu takových detailů, nebo jakože třeba já chodím do té koupelny ráno v 6 a zapomínám vždycky rozsvítit, a že bylo dobré, aby tam ten okruh pustil. Což dneska nedělají. Jo? Tak, já jdu dál. Neexistují standardní komunikační protokoly, je jich málo. Takže třeba my máme tepelné čerpadlo a ono se neumí bavit s tou jednotkou. Pardon, vzduchotechniku, ona se neumí bavit s tou jednotkou. Teď jsem koukal, že už vydali standard, který to bude umět, neumí. Já už musím trochu to hnát. A co je hlavní, dneska je Internet of Things strašně jako naděj, jako super, jo. A to je právě problém, že všichni velcí hráči do toho investují obrovským způsobem. Všechno se mění prostě teďkonc typicky, a z toho znamená, že cokoliv dneska koupíte, tak zřejmě morálně zastará. Když koupíte toho vítěze, který bude jako ten hlavní, který za 30 let bude, nebo z těch systémů, tak samozřejmě vám to nezastará, ale všichni ostatní si budou muset koupit jiný systémy. A typicky to bude vypadat tak, že prostě to nebude ovladatelné vaším mobilem, jo? Protože prostě ten systém to nepodporuje a ten dokáže dát. Jo? A to je asi věc, kterou já vidím jako dneska největší problém. Morálně to zastará. Takže otázka. Jestli bych si to pořídil znovu, racionální odpověď je, že ne, ale já rozhodně ano. A moje doporučení, počkejte ještě pár let, protože teďkonc ta bitva začíná, všechno se to prostě mění, je to jako hektický a prostě si to jako nekupujte. Protože těch domů bez toho bude spoustu, ale s tím můžete jako udělat tu chybu za spoustu peněz a zatím to moc jako výhod nepřineslo, je jich málo. Samozřejmě ve chvíli, když chcete podnikat v této oblasti, tak rozhodně běžte teď hned jako do toho, jo? Protože to je skvělý čas se to naučit a vydělávat na tom. A to je asi všechno, no. Tak, nevím, jsem to stihl, kolik jsem do další? Za 20 minut. To jsi mě hnal, tak a já... Já nevím, tak otázky, já vám je rád zodpovím, jestli by vás teda přeneším si nějakou příhodu. Koupelnu jsem říkal. Jdeš tam do party? No, nevím, no. Já mám ty tři děti, jako no. To je ten problém. A manželku. No, to taky, no. Já mám tři děti. Jo. No, on ten nejmladší ještě neumí chodit. Jo.
No to já už mám takhle, já mám tady takhle ten chyt, tady takhle držím na tu nohu a dokážu s ním chodit asi hodinu, už mám teda, ale na pravou ruku ne, to mě vždycky hned bolí, jako. Ale já mám spíš dotaz, asi bys si to znovu předpokládám neudělal, nebo udělal možná, ale trošku, nebylo by jednodušší si udělat trošku svůj, jakoby, trošku jinak, aby to bylo předělatelné jednodušší, prostě elektroinstalaci standardně a udělat to možnost rozšíření do budoucna. A to tak je. Já to tak mám udělaný. Já mám všechno svedený do té skříně, do té rekový. Takže já když teďko řeknu, aha, tak mám blbej systém, tak to vyndám, dám tam jiný, napojím ty dráty podle dokumentace a jede to. Ale musí to zaplatit. No já vím, no tak jako zadat... Standardní elektroinstalaci a vymyslet to prostě jako... No takhle, standardní, no to je problém takhle, oni budou bezdrátoví, jo? No, to chci říct. No, jako bezdrátoví jsou, jenomže to je takhle, to je jako dneska doporučení, pokud chcete něco spínat, tak si tom stryčte jenom tu jednu věc, kterou můžete ovládat, jo. Problém je bezdrátových jako rušení, nespolehlivost a blbě se to dodá, prostě tam jde problém, že když to neuděláte teď, tak už prostě musíte rozkopat celý barák. To je mnohem dražší, jako. Prostě tu TPčko připravili, když tak tu krabici se tady... No, to je to, co mám udělaný, TPčko. Já mám všude natáhnout TPčka a když to sepnu, tak sepnu to UTPčko a tím pádem ten impuls ví, to že to seplo. To je standardní elektroinstalace a fiknu tomu to UTPčko, to bude navíc a... Jo, takhle, no to by šlo, jenomže tak, jenže tam je problém, že většina těch systémů jsou centrální. Oni spínají v tom reku, v tom jednom nebo dvou místech baráku. Takže když to udělám vypínače nahoru, tak to tady pak musím nějak jako propojovat a stejně bych musel všechno brát jako znovu dolů do té místnosti. Jo. Bez drátu spínat jeden vypínač. Bez drátu, to je jako jak, že, jak se chytli toho uchyla v Rakousku nebo kde to bylo. Někdo si koupil novou chůvičku a pustil to a místo jeho dítěte tam byl někdo svázaný a to chytil ve sklepě souseda, jako, jak tam někoho týrá, jako. Takže zavolal policajty a tak to chytli, jo. Takže to je problém těch bezdrátů. U nás to problém není, že vás chytnou. U nás to problém není, protože my náš nejbližší soused asi 300 metrů, jo. Takže to je to, jako bydlet na vesnici je super, má to spoustu výhod. A řekl takovou jednu, to... Já bych ještě odpověděl tady k tomu, jestli to tahá centrálně, nebo být každém vypínačí ten kus inteligentního rodu. Ono vždycky bude pravděpodobně vycházet, že je levnější udělat krabici, která umí spínat 20 věcí, než 20 krabic, které umí snímat jednu věc. Jo. Vždycky bude levnější to centralizovat. Jo. A když se to udělá jednoduše nějakým modulem? Jenže, jako takhle, máš možnost to navrhnout a být první, kdo to udělá. Problém je, že nejsou standardy na to, aby víc dodavatelů se domluvilo. Je to ten KNX, ale ono to přijde. Přesně, za chvilku to bude vyrábět Číňan za kilo, jako. A ten modul mě bude stát stovku. Ale prostě to ještě to nedělá. Vyrábí se to v Čechách a stojí to 5000. Jo, nebo ten modul, takhle do tý stojí prostě 1500. Jenom jako modul, který umí sepnout, jo? Takže v tu chvíli je to drahý. Až se to bude vyrábět prostě levně v Číně, pro všechny, tak to bude levný. To je rozhodné, já mám vypínat za 40 korun, to textu se slevou bez daně, tak... Jenže to je bez daně. A tak jako za 40 korun já jako vypínač mám tak za 150, no. No klasický jako vypínač. Když velkou chod máme takový, tak to se nemůže v životě vyplatit, tohle dělat. Je třeba tady k tomu ještě takový koment. Já jsem právě prokázal těma samýma myšlenkovýma úvahama a jsem šel do cesty jako klasický elektronický. Ale co na to bylo dobrý, nenechat si kreslit elektroinstalaci do projektu, ale počkat, až bude hotová hrubá stavba, provést to a říct si, tak budu používat ten barák takhle. A centralizovaně udělat jenom nějaké věci, u kterých jsem říkal, jo, to má opravdu zásadní smysl, takže jak se říká, žaluzie, ty jsou centralizovaný, a otevírání garážových vrát a brány, aby to bylo prostě na dálku, přesně jak říkal ty případy užití. A u ničeho jiného jsem nenašel tu výhodu a Jo, jako prostě ono to přijde, jednou to bude levněji stát skoro stejně jako klasická instalace nebo o málo víc, jo. Ale prostě ještě se tomu musí něco stát, musí se stát, že to bude víc standardem, jo. Možná to prostě vezmu tak, platím těm dalším, aby to měli levnější, aby ta firma, která to dělá, měla na investice, měla to na rozvoj a mohla to dělat, jako. Možná ještě trošku jiný jako rozdíl v tom, protože dneska, když se staví velký nacářský baráky, tak ty už jsou všechny dělat prostě inteligentní, tam je to jednodušší.
Ale tam je to i potřeba, jako jo. Třeba typicky tady Kerio, to je ta vysoký barák. A tam prostě, když typicky máte klimatizaci, ona reguluje. A když prostě nezatáhnete ten barák, tak spotřebujete strašně moc energie na to, abyste to vychladili, a přitom by stačilo tam dát žaluzie, jo. A nebo naopak fouká vítr a je potřeba všechny vytáhnout, jo. A v těch barácích se to vyplácí dneska v těchto těch. Ale co se mění je, že to jde teďko prostě do domácností. A v těch domácnostech je to takový, že dneska prostě tam není ta přidaná hodnota, kvůli které bych si řekl, jo, to stálo za to, fakt život mi to posunulo. U té vzduchotechniky to tak je, prostě je to super, nemusím větrat jako blázen furt, ale když chci, můžu, a není tam vlhko, jo, tam to prostě je super. Ale u té elektroinstalace to ještě tak není, prostě. Já jsem nenašel nic, co by bylo takový, abych si řekl, že to za ty prachy stálo. Není tam nic. Ale samozřejmě já jsem ajťák, můžu si to programovat, můžu, je tam HTTP server, takže mám doma hromadu IP adres potřebovaných, jo, a za to to stojí. Se ještě říkal o těch zásuvkách, že jsem tahal těch žilák, znamená tři žíly. Ne, já jsem to, takhle, to je tak, že ta zásuvka má třeba 2-3 výstupy, no. Jo, a já tam táhnu 5 žilák, protože tu máte ten modrej, hnědej a žlutozelený, a pak jsem, a tři ty hnědý, fáze. 3 fáze, takže jsem každou tu zásuvku zapojil na vlastní a dole v reku jsem to spojil dohromady, ale ve chvíli, když si řeknu, já chci, aby tady jsem měl, já nevím, vypínač na vánoční stromeček, tam je to světlo, tak já teď udělám, že tato zásuvka se spíná, tak to jenom přepojím dole. Je to jako z toho důvodu, že za 20-30 let to může být jinak a ten kabel 5žilový nestojí skoro nic navíc proti 3žilovýmu, jo. Takže ho tam mám takhle. Takže to je to, co tam. Třeba průřezek, ne? Že jak to dáš v jednu zásuvce, že musíš mít průřez dimenzovaný na... Průřez z čeho? Těch rátů, ne? Tam je stejně jako dneska 16 ampér nebo 24 nebo kolik se tam tahá. Takže prosím? 2,5 nebo 1,5 si tahám? No 2,5 na zásuvky a na světla 1,5. Já tomu nerozumím, já jsem to neudělal. Tak zase, když máš ty, když máš okruh, tak tam... Já vím, že to stejně musí, stejně na tu jednu zásuvku člověk může strčit hromadu, že stejně tam dává člověk tu 2,5, takže jako neušetří. Tak si tam perovej jistič a máš to jako zajištění. No. Takže jako tam mám těch jističů, tam bylo vidět jako spoustu. Já mám třeba oddělený, že mám jako, že třeba mě zajímalo, kolik žere ta vzduchotechnika. Takže tam mám extra elektroměr jenom na tu vzduchotechniku a žere to asi 100 korun měsíčně, až 150. Bez topení, topení je vedle. Topení mám vedle, na vlastní jistič, teda na vlastní ten elektroměr. A pak mě ještě zajímalo, kolik mi žere doma počítače, tak mám ještě třetí elektroměr. To mám jako rek vedle toho, že? Elektroměry zaplatí. Ty elektroměry, tak jeden stál 5 kilo, takže spoustu let. Ne, já nevím, ono by to platila firma, takže. To jsou věci, které se nedá do nákladu. A samozřejmě to popřu. Tak, co ještě, to je asi tak všechno, no. To je prostě... Na tu elektroinstalaci, nebo na ten dům? Takhle, co se týče toho domu, vychází to přibližně stejně. Záleží na tom, jako tam jde o to, že v tom domě není nic navíc, co by u normálního domu nebylo. Jo, kromě teda té vzduchotechniky, ale ta vzduchotechnika stála asi 200 tisíc a když jsme chtěli topení v podlaze, tak prostě by stálo taky 200 tisíc. Jo, takže to je jako to. A ve chvíli, kdy, a ten dům, jako je tam, my jsme třeba porovnávali cihly s těma 30 cm proti klasickému porotermu nebo něco takovému, jo. A tam to vyšlo asi o 10 nebo 15% dráž, protože prostě ta cihla je levnější, ale je tam víc polystyrénu, jo. Takže ono to jako jsou takový, že to není o tolik dražší. Ty pasivní domy prostě budou stát stejně, až ty firmy, které to dělají, budou umět, protože to musí dělat pravidelně, musí to umět. Má oni prostě, že jo, dost často dělají, že třeba ty parozábrany ve střeše ošidí, protože se nic neděje. Ale u toho pasivního domu se prostě na to přijde, protože tam táhne, jako. Že to je jako asi takhle, jo. Takže pasivní dům můžu doporučit, vzduchotechniku rozhodně, to je to nejlepší, a velký okna. A ty počkejte. Přijde to jednou, budem to chtít, zatím ne. A jinak všechny ty elektronicky, jako teda náš, ventilace, Tak třeba elektromotor, ale žaluzie nejsou schopný, protože tam je ten motor. Takže tam to není schopný. Tam to nejsme, no. Ale tak ho... Žaluzie jsou problém. Žaluzie jako není na kliku. No, ostatní části systému. Tak v ostatní, jo, tak jako garáž, tam má takový tu pojistku, že se otevře, dveře jsou normálně, okna taky, takže to se dá, no. Pokud se po nějaký přepětí vyšší, tak to všechno skoří. Tak musíš to dělat tak, aby to nevšetlo to. No to, tak stejně, jako žádné strany, tak to je celý nový.
No, si ano. Ještě se nám to nestalo. Máme hromosvod, máme na to jako oddělený ten jako trafo, nebo jak se řekne, trafo, aby to jako... Až do toho blesk bouchne, tak to... Tak se to zaplatí. Se to zaplatí znova, no. Tak na to se asi člověk může pojistit na to, že? V rámci baráku... Asi jo, no, to by asi mohlo být, no. Ale ty limity jsou, bych řekl, pod tou cenovou hladinou. To asi zase ne. Tak, tak si jsme skončili, tak vám děkuji. Jestli nemáte otázku ještě, tak vám... Na tom projektu, na projektu mám předvětivou ochranu, že ho nenastupu do baráku, tak si ho nezaplatí. Pojišťovné jsou nezaplatí. Na tě zkušenost, děkuji. Musí být dobrýho právníka zase. A to já mám nejlepší. Tak jo, tak děkuji za pozornost, doufám, že vám to líbilo a zase někdy nějaké akci. Čau.